On the 19th of September, the Jaladuta sailed into New York Harbor and docked at a Brooklyn pier at 17th Street. 19. září vplula loď Jaladuta do newyorského přístavu a zadokovala u brooklynského přístavu. Doku. Srila Prabhupada saw the awesome Manhattan skyline, the Empire State Building. Prabhupada viděl ohromnou manhattanskou přehlídku mrakodrapu a Empire State Building. And like millions of visitors and immigrants in the past, the Statue of Liberty. A jako tisíce návštěvníků a emigrantů předtím sochu svobody. Srila Prabhupada was dressed appropriately for a resident of Vrindavan. Srila Prabhupada byl vhodně oblečen jako obyvatel Vrindavanu. He wore kantimala, neck beads, měl kantimálu, korálky okolo krku, and a simple cotton dhoti, jednoduché bavlněné dhoti, and he carried japamala, chanting beads, a měl v ruce růženec na zpívání japy, and an old chadar or shawl. A starý čadar neboli šálu. His complexion was golden, jeho barva byla zlatá, his head was shaven, hlava oholená, shika in the back, šiku vzadu, his forehead decorated with white Vaishnav tilak. A čelo ozdobné bílým vašnavským tilakem. He wore pointed white rubber slippers. A měl bíle puntíkované pantofle. Not uncommon for sadhus in India. Které nebyly neběžné u sadhů v Indii. But who in New York had ever seen or dreamed of anyone appearing like this Vaishnava? Ale kdo v New Yorku kdy viděl nebo jenom si snil o tom, že uvidí takhle vyzerajícího Vaishnavu? He was possibly the first Vaishnav sannyasi to arrive in New York with uncompromised appearance. Pravděpodobně Srila Prabhupada byl první vaishnavský sannyasi, který přijel do New Yorku a nekompromisoval ve svém zjevu. Of course, New Yorkers have an expertise in not giving much attention to any kind of strange new arrival. A samozřejmě New Yorkčané jsou experti, aby nedávali pozornost nikomu, kdo vypadá divně, přestože nově přijel. Srila Prabhupada was on his own. Srila Prabhupada byl sám. He had a sponsor, měl sponzora, Mr. Agarwal, pana Agarwala, somewhere in Pennsylvania. Někde v Pensylvánii. Surely someone would be here to greet him. Jistě tam bude někdo, kdo ho přivítá. Although he had little idea of what to do, přestože nevěděl moc, co bude dělat, as he walked off the ship onto the pier, jak šel z lodě na břeh, I do not know whether to turn left or turn right. Nevěděl, jestli se má otočit vlevo nebo vpravo. He passed through the dockside formalities, šel skrze celní formality, and was met by a representative from Traveler's Aid. A potkal se s reprezentantem cestovní kanceláře. Sent by the Agarwals in Pennsylvania. Které poslali Agarwalovi z Pensylvánie. Who offered to take him to Scindia ticket office in Manhattan. Který mu nabídnul, že ho vezme do Scindia kanceláře v Manhattanu. To book his return passage to India. Aby si zamluvil svůj zpáteční lístek do Indie. So Prabhupada was already planning his return trip. Takže Prabhupada už plánoval, že pojede zpátky. He thought maybe I'll stay a few months. Myslel si, možná tu pár měsíců zůstanu. See what happens. Uvidíme, co se stane. So he was booking his return. Takže si zamluvil zpáteční cestu. At the Scindia office, Prabhupada spoke with the ticket agent. V kanceláři společnosti Scindia mluvil s tím člověkem, co se stará o lístky. Joseph Forster, who was impressed by this unusual passenger's Vaishnav appearance, který byl unešený touto nezvyklou vašnavskou osobou, his light luggage, jeho malým zavazadlem, and his apparent poverty. A jeho zjevnou chudobou. He regarded Prabhupada as a priest. Choval se k Prabhupadovi, nebo měl Prabhupadu za kněze. Most of Scindia's passengers were businessmen or families. Většina cestovatelů u společnosti Scindia byli obchodníci nebo návštěvníci. So Mr. Forrester had never seen a passenger wearing the traditional Vaishnav dress of India.
Takže pan Foster ještě nikdy neviděl cestujícího, který nosil tradiční vašnavský oděv, jak je běžný v Indii. He found Srila Prabhupada to be a pleasant gentleman A zhledal, že Srila Prabhupada je potěšující gentleman, who spoke of the nice accommodations který mluvil o příjemném ubytování and treatment he had received aboard the Jaladuta. a starosti, které se mu dostalo na lodi Jaladuta. Prabhupada asked Mr. Forster to hold space for him on a return ship to India. A Prabhupada požádal pana Forstera, aby mu držel místo na zpáteční cestě do Indie. His plans were to leave in about 2 months, Jeho plán byl odjet asi okolo 2 měsíců. and he told Mr. Forster that he would keep in touch. A slíbil panu Forsterovi, že s ním zůstane v kontaktu. Carrying only 40 rupees cash, Měl jenom 40 rupí v hotovosti, which he himself called a few hours spending in New York, kterým sám říkal, že utratí za pár hodin v New Yorku. and an additional $20. A k tomu ještě $20. Where did he get the other $20? Od koho dostal těch dalších He $20? collected them from selling 3 volumes of the Bhagavatam to Captain Pandya. Které nakolektoval, když prodal 3 svazky Šrimad Bhagavatamu kapitánovi Pandyovi. Prabhupada's expert. Prabhupada byl expert. He sold the captain of the ship a full set of books on the way over. Prabhupada prodal plný set knížek na cestě do New Yorku kapitánovi lodi. Srila Prabhupada with umbrella and suitcase in hand Šel Prabhupada s deštníkem a kufrem v ruce. and still escorted by the traveler's aid representative, Byl eskortován reprezentantem cestovní kanceláře. set out for the Port Authority bus terminal. Tak si sednul do autobusu společnosti Port Royal. Nebo jak se jmenuje? Port Authority bus terminal. S člověkem, který se staral o průchody k autobusu. It's another word for hell. To je jiné slovo pro peklo. To arrange for his trip to Butler. Který by zaranžoval jeho cestu do Butleru. The bus came swinging out of the terminal into the daylight of Midtown Manhattan. Autobus se vyhoupal do denního světla Manhattanu. Riding along in the shadows of skyscrapers. Cestující sám mezi stíny mrakodrapu. Through asphalt streets. Skrze asfaltové ulice. Crowded with people. Které byly přeplněné lidmi. Trucks. Nákladáky. And automobiles. A auty. And into heavy traffic bound toward the Lincoln Tunnel. Do těžké zácpy, která byla k Lincolnovu tunelu. The bus entered the tunnel. Autobus vjel do tunelu. And emerged on the Jersey side of the Hudson River. A vystoupil na straně, kde je Jersey řeky Hudson. Continuing down the New Jersey Turnpike. A po cestě k Jersey se obrátil. Past fields of huge oil tanks. Projel okolo polí s olejovými nádržemi. And sprawling refineries. A rafinériemi. The Manhattan skyline was on the left. A přehlídka mrakodrapu Manhattanu byla nalevo. While 3 lanes of traffic sped 60 miles an hour in each direction. A zatímco 3 cesty po 60 km rychlosti se rozpínaly na obě strany. Newark Airport came up close by on the right. Napravo měli velice blízko newyorské letiště. With jets visible on the ground. S letadly, které byly viditelné na zemi. Electric power lines spanning aloft between steel towers. A elektrickými věžemi, které tam byly vidět mezi těmi mrakodrapy. Stretched into the horizon. Které se rozpínaly k horizontu. Srila Prabhupada had never before witnessed anything of such magnitude. Srila Prabhupada ještě nikdy nic takového neviděl. He was now seeing for himself that American culture was based on passion. A nyní sám viděl, že americká kultura byla založena na vášni. For more and more sense gratification. Za více a více smyslovým požitkem. And it was a scene of madness. A byl to pohled šílenství. For what important business were people rushing to and fro at breakneck speed? A za jak důležitým zaměstnáním lidé jeli tam a sem s rychlostí, při které si lámali krk. He could see their goals advertised on the billboards. Šel Prabhupada mohl vidět jejich cíle, které byly reklamovány na billboardech.
You know what they have on the billboards in America? Víte, co mají na plakátech v Americe? Mostly alcohol and cigarettes. Hlavně alkohol a cigarety. That's primarily the billboards. To jsou hlavně ty plakáty. Srila Prabhupada, of course, he had many times traveled the road from Delhi to Vrindavan. Prabhupada často jel na cestě z Delhi do Vrindavanu, But it did not have any advertisements. ale nebyly tam okolo žádné reklamy. A traveler would see mostly the land, Cestující viděl většinou krajinu, roadside streams, potoky okolo cest, temples, chrámy, homes, domovy farmers in their fields. a farmáře v polích. Most people went on foot or traveled by ox cart or bicycle. Většina lidí šla pěšky nebo cestovala na volím povozu a nebo na kole. And in Vrindavan, even the ordinary passerby greeted each other by calling the names of God. Jai Radhe, Hare Krishna. A i obyčejní cestující se ve Vrindavanu zdravili navzájem voláním jména Boha Jai Radhe, Hare Krishna. Now there were factories outside Delhi, but nothing like this. Nyní už byly i továrny venku okolo Dili, ale nic takového. The cumulative effect did not pack nearly the materialistic punch of these fields of oil tanks. A materialistická vášeň se nerovnala ničemu takovému, co bylo podobné tím olejovým polím. Mammoth factories. Mammoth means gigantic. Obrovský továrny. And billboards alongside the crowded superhighway. A reklamy, které byly okolo přeplněné dálnice. Meat eating, illicit sex, intoxication and gambling. Jezení masa, nedovolený sex, hazardování a intoxikace. The very sins Srila Prabhupada had come to preach against. Přesně ty hříchy, proti kterým Srila Prabhupada přijel kázat. Were proudly glamorized on mile after mile of billboards. Byly pyšně vyzdvihovány míli za míli na reklamách. The signs promoted liquor and cigarettes. A ty plakáty většinou propagovaly alkohol a cigarety. Roadside restaurants offered slaughtered cows in the form of steaks and hamburgers. A motely u silnice často většinou nabízely maso z poražených krav v podobě stejku a hamburgeru. And no matter what the product was, a nezáleželo, co bylo za produkt, it was usually advertised většinou tomu byla dána reklama by a lusty looking woman. Od chtivě vypadajících žen. But Prabhupada had come to teach the opposite. Ale Prabhupada přijel učit pravý opak. That happiness is not found in the passion for sense gratification. Že štěstí nelze nalézt ve vášni za smyslovým požitkem. And that only when one becomes detached from the mode of passion, a pouze když se staneme odpoutaní od kvality vášně, which leads to sinful acts, která vede k hříšným činnostem, can one become eligible for the eternal happiness of Krishna consciousness. Se můžeme stát vhodní pro štěstí vědomí Krishny. So next, Prabhupada went to Butler, Pennsylvania to stay with the Agarwals. Takže dál Prabhupada jel do Butleru v Pensylvánii, aby tam zůstal u Agarwalových. So Gopal Agarwal was the son of Mr. Agarwal that Prabhupada knew from India. A pan Gopal Agarwal byl synem pana Agarwala, kterého Prabhupada znal z Indie. So the father asked the son to send the papers inviting Srila Prabhupada to come to America. Otec požádal svého syna, aby poslal papíry, které by zvali Srilu Prabhupádu do Ameriky. And he had done this many times before for other sadhus. On už to mnohokrát udělal pro ostatní sádhuji. But they never came. Ale oni nikdy nepřijeli. So he didn't think this one would come either. Takže on si myslel, že tenhle taky nepřijede. But he came. Ale on přijel. Prabhupada came. And so now they had to keep him in their house. A takže oni teďka ho museli mít doma. And he married a American lady. A on se oženil s Američankou. Sally
Sally, blonde hair, blondětou and very talkative. a velice upovídaná. A já to vím, protože jsem se s ní potkal. So they didn't have, it was a small house. Oni neměli moc Apartment. velký dům, vlastně to nebyl ani dům, byl to byt. And so somehow or other, what were they going to do with Prabhupada? Tak nevěděli, co s Prabhupádou udělají. But anyway, they received him. Tak ho nějak přijali. And it seems that, that's right. It looks like they couldn't have him live there, because they didn't have room. So he stayed at the YMCA 7 blocks away. A protože to vypadalo, že neměli místnost na to, kde ho ubytovat, tak musel zůstat vedle v ubytovně, která byla 7 bloků od toho bytu. So then every morning Prabhupada would walk over to their apartment about 7 in the morning. Každé ráno okolo 7 Prabhupada přešel z toho místa, kde spal, do jejich bytu. When he had come from India, he had brought a large bundle of dried cereal, like rolled oats. A když přijel z Indie, tak Prabhupada si přivezl velký pytlík sušených rýžových vloček. This was enough for several weeks. Což mu stačilo na několik týdnů. Every morning he would prepare his breakfast with some milk. A každé ráno si z toho připravoval snídaní s nějakým mlíkem. Sally speaking. She said when he cooked, he used only one burner. Sally mluví. Když vařil, Prabhupada používal jenom jeden hořák. The bottom level pot created the steam. A spodní hrnec vytvářel páru. He had the dal on the bottom. Kde měl dál. And it created the steam to cook many other vegetables. A to vytvořilo dostatek páry, která uvařila mnoho dalších zeleninů. So for about a week he was cooking this great big lunch. A asi týden vařil tento úžasný oběd. Which was ready about 11:30. Který byl hotový přibližně okolo 11:30. And Gopal always came back home for lunch around 12. A Gopal pokaždé přijížděl na oběd okolo 12. I used to serve Gopal a sandwich. Já jsem většinou dával pro Gopalovi sandwich. And then he would go back to work. A on pak šel zpátky do práce. But it didn't take me long to realize ale netrvalo mi dlouho, abych zjistila, that the food that Swami was cooking, že jídlo, které s vámi vařil, we would enjoy also. jsme si taky jako užívali. So he started cooking that noon meal for us as well. Tak proto začal i pro nás vařit tento polední oběd. Oh, and we enjoyed it so much. A nám to tak chutnalo. Our fun was to show him what we knew of America. A naší největší zábavou bylo mu ukazovat, co jsme věděli o Americe. And he had never seen such things. A on takové věci nikdy neviděl. It was such fun to take him to the supermarket. To byla taková zábava, když jsme ho vzali do supermarketu. He loved opening the package of okra. Miloval, když mohl otevřít balíček s okrou. Or frozen beans. A nebo se zmrzlými hrášky. And he didn't have to clean them. A nemusel je čistit. And cut them. A krahit je. And do all those things. A dělat všechny takové věci. He opened the freezer every day and just chose his items. Každý den otevřel mražák a jenom si vybral, co chtěl. It was fun to watch him. Byla to sranda se na ně dívat. He sat on the couch. Sednul si na gauč. While I swept with the vacuum cleaner. Zatímco jsem luxovala. And he was so interested in that. A tolik ho to zajímalo. And we talked for a long time about that. A dlouho jsme o tom mluvili. He was so interesting. Bylo to tak zajímavé. So every day he'd have this big feast. Takže jsme každý den měli tuto velkou hostinu. And everything was great fun. A všechno byla velká sranda. We really enjoyed it. A opravdu jsme si to požívali. I would help him cut the things. Pomáhala jsem mu krájet. He would spice it. On to okořenil. And we would laugh. A my jsme se smáli. He was the most enjoyable man. A on byl nejpříjemnější člověk. Most enjoyable man. Nejpříjemnější člověk. I really felt like sort of a daughter to him. Opravdu jsem se cítila jako dcera. Even in such a short time. Dokonce v takové krátké době. Like he was my father-in-law. Tak on byl jako můj tchán.
He was a friend of my father-in-law, A byl přítel mého tchána, but I really felt very close to him. ale cítila jsem se mu velice blízko. He enjoyed everything. A ze všeho měl radost. I liked him. Já jsem ho měla taky ráda. I thought he was tremendous. Myslela jsem si, že je úžasný. Our boy Bridge was 6 or 7 months old when the Swami came. Náš chlapec Bridge byl asi okolo 6-7 měsíců starý, když s vámi přijel. And the Indians love boys. A i Indové mají rádi chlapce. The Swami liked Bridge. A Swamiji měl rád Bridge. He was there when Bridge first stood. Byl u toho, když se poprvé postavil. First stood up, little boy, first standing up. Když se ten malý chlapec jako poprvé postavil na nohy. Are there pictures in there? No. There's a picture of that. A je tam obrázek u toho. Prabhupada holding the hands. Jak Prabhupada drží ty ruce toho malého kluka, on se směje. The first time Bridge made the attempt and actually succeeded to stand up, the Swami stood up and clapped. Poprvé, když se Bridge pokusil a opravdu se mu podařilo se postavit, tak Prabhupada se postavil a začal mu tleskat. It was a celebration. Byla to oslava. Another time our baby teethed on the Swami's shoes. A v jinou příležitost naše děcko kousalo Prabhupadovi do bot. Does everyone know what teething is? Víte, co to znamená kousat do bot? Jako žvíkat. Do you know what that means? Znáte to? Co to znamená? Huh? Like chewing. Sure, yeah. Babies, they put everything in their mouth and they chew on it. No, chápete to, jako co tím myslí Maharaj, že prostě kousal mu do bot, no. Žvejkal mu boty. So he took those pointed white rubber shoes and he was teething on them. On vzal ty špičatý gumový boty a začal je kousat. So Sally says, I thought, oh, those shoes. A Sally říká, já myslela ty boty. They've been all over India. Oni prošli celou Indii. And my child is chewing on them. A moje dítě je kouše. You know how a mother would feel. Víte, jak by se cítila matka. Almost every night he used to sit in the next door neighbor's backyard. A téměř každý večer se dával u našich sousedů na dvorku. We sat out there sometimes with him. A někdy tam se dávali s ním. Or we stayed in the living room. A nebo jsme zůstali v obýváku. One time something happened with our little girl. Jednou se nám stalo něco s naší malou dívkou. Pamela se jmenovala. Who was only 3 years old. A bylo jí 3. I used to take her to Sunday school. A vodila jsem ji do nedělní školy. And she learned about Jesus in Sunday school. A ona se učila v té nedělní škole o Ježíšovi. Then when she would see Swamiji, a potom, když viděla Swamijiho, with his robes on and everything, se svým oděvem a robem na sobě, she called him Swami Jesus. Tak mu začala říkat Swami Ježíš. And first dawned on us what she was saying. A poprvé, když nám došlo, co vlastně říká, she called him Swami Jesus. Ona mu říkala Swami Ježíš. And Swami smiled and said, a Prabhupada se usmál a řekl, and the little child shall lead them. A to malé děcko je povede. It was so funny. To bylo tak legrační. So after a while it didn't work out. Tak po čase to přestalo v Butleru fungovat. Because Butler's a small town. Protože Butler je malinké městečko. And he was staying here was awkward. He would cook in the refrigerator. They kept meat in the refrigerator. A on byl divnej a vařil věci z ledničky, ve které bylo maso. It was difficult for him to. He held a few programs. He spoke at a few places. Prabhupada měl pár programů a mluvil na pár místech. Sally invited a newspaper reporter and they did an article on him. A Sally pozvala novináře, oni dělali malý článek o Prabhupadovi. But he didn't think that how could he push on his movement in Butler, Pennsylvania, just small town. A Prabhupada ale nevěděl, jak by mohl rozjet svoje hnutí v Butleru v Pensylvánii. So he decided he wanted to go to New York. Tak se rozhodl, že pojede do New Yorku. So Sally says, takže Sally říká, after a month I really loved the Swami.
Po měsíci jsem opravdu milovala Swamiho. I felt protective in a way. Cítila jsem se jako ochránkyně. And he wanted to go to Philadelphia. A on chtěl jít do Filadelfie. But I couldn't imagine. Ale já jsem si nemohla představit. I told him I could not imagine him going to Philadelphia for 2 days. Řekla jsem mu, že si nedokážu představit, jak by mohl jít na 2 dny do Pensylvánie. He was going to speak there. A on tam měl jet. And then to New York. A pak do New Yorku. But he knew no one in New York. Ale on tam nikoho neznal. If the thing didn't pan out in Philadelphia, he was just going to New York. A když by se to nepodařilo ve Filadelfii, tak on by prostě jenom jel do New Yorku. And then there was no one. A tam nebyl nikdo. I just couldn't imagine. Já jsem si to nedokázala It představit. made me sick. A hrozilo mě to. I remember the night he was leaving. Vzpomínám si na tu noc, kdy opouštěl. About 2 a.m. Okolo 2 ráno. I remember sitting there as long as he could wait. A vzpomínám si, že jsem tam seděla do té doby, než čekal. Before Gopal took him to Pittsburgh. Předtím, než ho Gopal vzal do Pittsburghu. To get on that bus. Aby nastoupil do autobusu. Gopal got a handful of change. A Gopal mu dal několik mincí. And I remember telling Swami. A vzpomínám si, že jsem říkala Swamimu. How to put money in the slot. Jak dát mince do automatu. So that he could take a bath at the bus station. Aby si na autobusové stanici mohl osprchovat. Because he was supposed to take a bath a few times a day. Protože on si měl koupat asi víckrát denně. And Gopal told him how to do that. A Gopal mu vysvětlil, jak to udělat. And told him how the automats in New York. Told him about the automats. That means laundromats. A řekl mu o automatických pračkách v New Yorku. Laundry machines. Pračky. He told him what he could eat and what he couldn't eat. Řekl mu, co by mohl jíst a co ne. And he gave him these coins in a sack. A dal mu do pytlíku tyhle mince. And that's all he left with. A to bylo všecko, s čím ho nechal. So Prabhupada knew no one in New York. Takže Prabhupada neznal nikoho v New Yorku. But he had a contact, Dr. Rama Murthy Mishra. Ale měl kontakt na doktora Rama Murtyho Mishra. So anyway, this Dr. Mishra was a Mayavadi guru Swami. Ten doktor Mishra byl Mayavadi guru Swami. Nonsense, rascal, etc. Nesmyslný darebák, všechno hrozný. But anyway, he was kind enough to let Prabhupada stay in. He had a little room there. Ale byl dostatečně laskavý a nechal Prabhupádu ve svém pokoji malém. So Prabhupada stayed there and he cooked. Here's what Dr. Mishra said about Prabhupada. Takže Prabhupada tam chvíli zůstal a tady je, co říkal doktor Mishra o Prabhupádovi. He said, His Holiness Prabhupada Bhaktivedanta Goswami Ji really knocked me down with love. On říká, jeho svátost Goswami Ji Šila Prabhupada mě opravdu knockoutoval svojí láskou. He was really an incarnation of love. On byl opravdu inkarnace lásky. My body had become a skeleton. Z mého těla se stal jenom kostra. And he really brought me back to life. A on mě zpátky oživil k životu. His cooking. Se svým vařením. And especially his love. A speciálně se svojí láskou. And his devotion to Lord Krishna. A jeho oddaností pánu Kršnovi. I was very lazy in the matter of cooking. Já jsem byl velice líný, co se týče vaření. But he would get up and have ready. Ale on stál a všechno připravil. So this Dr. Mishra, he had a group of followers. Tak ten doktor Mishra měl skupinu následovníků. That he was teaching. Které učil. Sometimes in the beginning he let Prabhupada come to the meetings. A někdy na začátku dovolil Prabhupádovi, aby přišel na ty setkání. But he wouldn't let him speak. Ale nedovolil mu, aby mluvil. Because once he let Prabhupada speak, and of course Prabhupada spoke against the Mayavad philosophy. Protože jakmile by jednou nechal Prabhupádu promluvit, tak on by okamžitě kázal proti majvádské filozofii. So once they went out to Dr. Mishra had a special kind of like ashram out in the country. A jednou jeli do takového ashramu, který měl doktor Mishra na venkově. And they invited Prabhupada to come along. A pozvali Prabhupádu být s nimi. So one person there, his name was Harvey Cohen.
A jedna osoba, která se jmenovala Harvey Cohen. And he's talking about, so he says, I went to my room. A on říká, šel jsem do svého The pokoje. rain was increasing and beating against the windows. A déšť cílil a mlátil do oken. It was peaceful. A bylo to klidné. And I was glad to be alone. A já jsem byl rád, že jsem byl sám. I read for a while. Chvilku jsem čet. Suddenly I sensed someone standing in the doorway. A z ničeho nic jsem vycítil, že někdo stojí ve dveřích. Looking up, I saw it was the Swami. A když jsem vzhlédnul, viděl jsem, že to byl Swami. He was wrapped in his pink blanket. A měl okolo sebe čadu. Like a shawl. Jako šálu. Can I come in? He asked. A můžu vstoupit? Zeptal se. I nodded yes. A přitakal jsem. And he asked if he could sit in the chair in the corner. A on se zeptal, jestli může sedět v křesle v rohu. What are you reading? He smiled. Co čteš? Zasmál se. Kafka's diaries, I replied. Kafkovi diáře jsem odvětil. Feeling a little embarrassed. A cítil jsem se trošku trapně. He said. Aha, řekl Prabhupada. And I put the book down. A já jsem položil radši knížku. He asked what I was doing at the ashram. Zeptal se, co dělám v ashramu. And if I was interested in yoga. A jestli mě zajímala yoga. What kind of yoga are you studying? Jaký druh jogy studuješ? I don't know much about it, I answered. Moc toho o józe nevím, jsem odvětil. But I think I'd like to study hatha yoga. Ale myslím, že bych rád studoval hatha jogu. This didn't impress him. To na něj dojem neudělalo. There are better things than this, he explained. Tady jsou lepší věci, Prabhupada vysvětlil. There are higher, more direct forms of yoga. Jsou vyšší, přímější druhy jogy. Bhakti yoga is the highest. Bhakti yoga je nejvyšší. It is the science of devotion to God. Je to věda oddanosti k Bohu. As he spoke, I got the overpowering realization that he was right. Jak začal mluvit, měl jsem tu přehlušující realizaci, že Prabhupada má pravdu. He was speaking the truth. A on mluvil pravdu. A creepy, ecstatic sensation came over me that this man was my teacher. Takové záchvěvy extáze, jaké mě přišly, a zjistil jsem, že ten muž byl můj učitelem. His words were so simple. Jeho slova byly tak jednoduchý. And I kept looking at him all weekend. A já jsem se na ně díval celý víkend. He would sit so calm and dignified with warmth. A on seděl tak klidný a byl takový, a sálalo z něj teplo. And he asked me to visit him when we got back to the city. A on mě požádal, abych ho navštívil, až se vrátíme do města. So, after a while, it didn't work out in Dr. Mishra's yoga studio office either. A po chvilce už to ani nefungovalo v té kanceláři ashramu doktora Mishry. So, then he moved to the Bowery. A tak se Prabhupada přestěhoval do Bowery. The Bowery, at that time, was considered like the lowest, the most degraded part of New York. Bowery byla v té době považovaná za nejdegradovanější, nejnižší část New Yorku. So, but Prabhupada wasn't aware that this was a degraded part of the city. A Prabhupada jako nevěděl, že to nastala degradovaná část města. He stayed up in a flat with one boy. On byl v jednom bytě nahoře s jedním chlapcem. And he would hold classes in the evenings. A večer dával přednášky. And people would come and he would give lectures and chant. A lidé přicházeli a Prabhupada přednášel a zpíval. But finally, that boy that Prabhupada was staying with, he was taking LSD. Ale nakonec ten chlapec, s kterým Prabhupada bydlel, protože bral LSD, and he kind of went out of his mind. A on se trošku zbláznil. So Prabhupada had to move out. Takže Prabhupada se musel vystěhovat. So, Shri Prabhupada ki jai. Jai. We'll stop there. Takže tady zastavíme. Shri Vyasa Puja ki jai. Jai.